Ahoj, já jsem Speedy a vítám vás tady u nového Let's Playe. Možná to bude série, nevím. Jsem tu společně s Gustym. Zarec. A my se budeme pokoušet natáčet Euro Truck Simulator 2 multiplayer. Právě teď nás můžete vidět, jak tady čekáme, než začnem. Já si myslím, že můžeme jet. Já bych náma tak rychle ujedu, než tenhle blbeček tady začne to. No jedem. Jo, prostě jedem. Očividně couvat neuměl. Prostě jedem, no. Já jsem začal novou kariéru, takže se nedivte, že mám takový očesaný tahač. Ale mám už Euro 6 dafíka, za což jsem rád. Jsem si na ně musel půjčit. Mám asi třetí level teprv. Pokusíme se jezdit trošku obezřetně. Ty máš větší zrychlení než já, snad. Tak si to užijte. Jsem jel z kopce. No jo, ale já. Ty ho můžete vidět v levém zrcátku teď. Já bych se choval trošku, co? Jo no, chovej se trošku ne jako, když mě natáčíme. Volantu. Jo, volanta, Gastel, chovej se trošku normálně. Přidal jsem do pozadí i hudbu, aby to nebylo tak nudné, když nic nebudeme říkat. Snad to je dobře vyrovnaný. Ta hlasitost. A to musíme něco říkat, jinak by to byla nuda. Speedy. Ty krás. Tak nám moc to netáhne, to ještě 410, no, ten DAF. Pojďme se tady na Gustyho, jak ono to jede. Gusty nejezdí tak nalepnej za mnou, lagne se mi to asi v čudu. Já vím. Ty jedeš 50. Za to nemůže, máš 410 a kolik tun mám? Jenom 15, no to netáhne moc teda, no. Já mám kolik, já mám zase 4. Mám poškození, ještě jsem to od toho, co jsem to koupil, neopravil. Já mám Volváka. Pojedeme do Grazu. A z Grazu pojedeme do Verony, myslím. Jo. Jo, do Verony. Já vykládám v Grazu, protože jak mám ten nízký level, tak nemůžu jezdit dlouhý zakázky. Gusty pojede až do Verony, já pojedu s ním. Možná tam budu zakázku, ty ohlušou mě, ty. Troubě. To taky zatroubil. Ještě Pingvín, ty, škoda, že tady není. No, no. Pingvín, to mě dneska nasrali, ale to je jedno. To neříkej. To nebudu říkat. Kudáci. Ale nic, já mi to nezazdívám. Kolik jedeš? Co to dá? Tak budeme si jíždět, jo? Jo, takže já spomalím. Tady na to asi dej bacha, já nevím, co bude dělat. SVK trans, no. Blind rozum. Ale nestojí to tak v cestě, no. Nemusel stát zrovna na nájezdu, mohl si popojet. Jo, no to není vidět. Omlouvám se, že se mi to občas lagne, ale to je těma kamionama, jak se mi načítají ve městech. Ale snad to nebude moc lagovan to video. Jo, to volno nevím, se strašně překlápí. Nevím, co udělá OBSko. To mi nějak laglo podivně. Co se to seká tady. Nějaký blázní Gusty, ty jsem tam vyjel. Ale no. Nevím, má tady jezdit tak blázen. Teď jo. Tím ale nabral. Ty si zatroubíš, Šašek. Nějak potichu ta hudba, ale to je jedno. Máš zelenou? Jo. Ty? Ale, ty vej, teď tam skáče červená, ještě jsem to stih. Mně ne, já mám pořád zelenou, krásně. Jo, tady mám červenou. Já jsem to taky stih jen tak. Tady je červená. Já taky vidím. Vedle tebe. Jo. Nějaký lagy menší. Ale ubrzdil jsem to. Takový závod, víš co? Už máš zelenou? Jo. Aha, já až teď. Je to, a je to akorát posunutý, krásně se zařadíš. Jo. Mně se zdá, že ta hudba je potichu, ale nevím, no. Zase abychom byli slyšet my. No, právě. Když naše keci skoro nikdo neposlouchá. Řekni nám, co je novýho. Novýho je to, že
máme dost odběrů, za což vám děkujem. Yeah. Jo, jste fakt superový. Chceme natáčet The Crew, až ho budeme mít. No, můžete nám ho koupit teda, jo? Budeme ho natáčet i hned, když nám ho koupíte. Ale jinak bude až od Ježíška. Tak jako, jestli to vůbec utáhnou ty naše skřápy. Mu jo. No, aspoň, že... Tak jako, všichni mají toho Dafa, to nesnáším. Já musím s tím natáčet, víš. Doufám, že to pojede i mě, já se bojím. Vyjde mi když tak košlenový kom. Jo, jo. Samozřejmě. Já jsem se hole. Jestli chcete, abych natáčel hru Assetto Corsa, jestli to někdo zná, nevím. Tak řekněte, mě to docela baví. Já jdu natankovat, jo, nebo ne, na další. Ne, sednat. No, já už mám málo, to docela hodně málo. To dáš ještě. Kde je další? Tak já budu šetřit. Jo, jo. Na 12. Doufám, že to vyjde až daleko docela. Kolik tam máš ještě kilometrů? Počkej, podívám se. Čím to vlastně přepínám? 11. Ička. Jo, počkej. Mám tam na 324, na 732 kilometrů. Tak to dojedeš až do cíle pomalu. Počkej, to mám na tolik, to je nějaký tím. Není, to tolik, to má velkou nádrž. A pojď, ujíždím nějak. Tak já jedu na jaře, jedu 90. Aha. A to je jedno. Teď jsem měl lagy, tak to je možná tím. Kabiny mám vždycky strašný lagy. Jo. Nebo jakože úplně... Ty vado! To je hrozný, to jezdí v podvoji, když... Já? Ne, já. Jak to? Když s tím Volvem, to je strašný, to se hned překvapí. Máš to starý nebo nový? Já nevím, to máš tak zaplácen, že to není poznat. Já myslím, že mám to není, ale já si koupím tu skány, až na ní budu mít, nebo až budu mít level takhle. Asi chceme mít na Eurotracku i své barvy stejný, ale já jakož nemám level, tak nevím, jak to udělám, ale uvidíme, no. Musíš expit. Pozdravíme tady nějaký, nevím, co to je za druh. Jej. No a doufám, že se to nebude lagovat, je to takový testovací. Nevím, jestli to udělá další. A asi radši ne, nevím, jestli to bude stát za toto video. To na to pak nikdo nebude koukat. No právě. Nebudu natáčet dvě hodiny. Simulator. Když to bude dobrý, tak pak natočím hodně dlouhý video. Jo. To se docela přikousává, to je nějaký jo. To tady dobře krosíme. Teda aspoň já. Jde na ten se bojí. 50, jo. Jde 50. Jo, no, dobře. Třeba moje 50 tady. No. Já vždycky před tím. Ale zastavuj pomalu. Já musím zesílit tu hudbu, ono to nějaký. To už není. Já jsem to fakt měl dát až do videa. Já jsem tě říkal. Na to bude dobrý, no. Tak pojedeš první teď. Můžu už jet? Ty drž. Kudu, já jsem zapad. Jo, dobrý. Jeď. Brm. Kouknu, kolik je tu lidí. Jestli mi to nějak povede napsat, když mám ten volant. Tři tisíce 250, ty krása. Ty krása. To je slušný. Ty to pořád takhle hrajou, víš, jako. Musím dodržet trošku rozestup, protože teď si ti to laguje. A mě taky docela, je tu hrozně lidí. Jo, před chvilkou totiž natáčíme to, nevím kolik je, nějak kolem. Se kouknu 9 něco. 10 skoro, ne? 10. Ty už je 10? No, v 8 vyšel nějaký patch, ten nefungoval a v 8:30 asi tak nějak přibližně vyšel hotfix. A už to jde. Už to nepadá ta hra, takže si to zahrajte. Padalo to kvůli nějakým paintjobům nebo co, že když měl někdo paintjob,
Tak to prostě padalo, nějak prostě to posran. Teď odbočujem? Jo, jo, doprava. Taky bychom mohli udělat s našima fanouškama na Eurotrackách nějakou tune. Nějaký konvoj? No. Tak jo. Tak se hlašte, kdy to chcete. Jo, ještě vás, o, kdo Vánoc, to neví, nevím, jestli, Vánoční prázdniny. Jestli to někdo neví, v neděli 7. teď bude Truck Games RAS. Takže tam určitě zajďte. Bude tam nějaký závod, pak se pojede konvoj. Bude tam hodně známých lidí, jako například my. Jo, no. Budou tam různý klany. To bude superový. Bude to parádní. Tak bude se to, myslím, že od jedný, bude, v jednu bude sraz. A až do 6 to bude, nebo do 6:30. Nevím. Nevím to přesně, to se koukněte pojede, se na www.truckgame.cz. To se někam pojede speedy? Jo, bude, ve Škodovce bude sraz, pak se pojede někam poblíž lomu bude ten závod, tam se pojede, bude tam prostě startovní ta a takový blbosti. A pak se pojede konvoj ještě. Aha. Pojede se přes Drážďany, Vroclav a zpátky do Prahy. Myslím jo. Teda, já nevím to jistě, jo, snad jo. Nevím proč sem jedu za tebou, ale jo. Nechci se vzdalovat, to by si se mi ztratil ještě. Jasně, všim jsi si, jakou máme SPZ-ku? Ne. Koukni. Počkej, já to nepřečtu. Jeď vlevo. Vedle mě. Já to kladu, prosím. Už mám jenom 14. Vidíš to, jakou máme SPZ-ku? Speedy? No. To už funguje takhle. No to, a koukni to se, si dáváš na World of Tracks. Koukni se, co mám já. Tohle 9. Ale 69. A jo. Jeď, prosím tě. Moment, já jdu na neutel. Jak to bere, Gusty. Já asi příště už to písničky nebudu dávat takhle, ale rovnou ve Vegasu. Já myslím, že to pro mě bude jednodušší, ale nevím. Kdo to tam vedle tebe jede? No, pokouším se. Jo, co to je za blázna. A teď to švihne přede mnou, ne? Ty to nešvihne, jde furt normálně. Já se bojím, že to švihne, ale. Tak to bylo dobrý. Tak to už, to hodně lidí, to skoro každý druhý dělá, jo. Tak ještě musím brzdit. Jo, ale on jede pořád, on druhý pruhu. Jak to, že on to jede tak rychle? Asi speedhack. Nevím, má nějaký turbo. Ten to asi laguje méně než mě. Asi jo. A už to mám 90 konečně. Ještě 107 kiláků do grazu. To bude parádní. Ty brzdíš si nebo pouštíš plyn v zatáčkách? Já... Ty vole, teď jsem měl, ale... Jsem vjel do jednoho pruhu, snad tam nikdo nebyl, no nevím, uvidíme. Stovka speedy, stovka, no ty sotva tě vidím. Tak já zpomalím trošku. Ten se od tady těch kamionách udržet reči dál. Bam brm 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 brm. Já jdu do 92, to je potřeba. BOOM! Já taky jdu 92. Bum. Tolik ten kamion ještě nejel. Jasně, nelep se tolik na ně. Zpomal trošku. Teď jsem teď zpomalil. Na 88. To je dobře. Já pojedu 88 pořád, abys mě dohnal. Až budu moc rychle, tak řeknu. Ty kiky a bany tam lítej, ty. Tak to víš. Polovina to je celý červený, ty jo. Banet, banet. Ty jo, to bych nechtěl. Já taky ne. A to ti, to můžeš si vytvořit nový účet, nebo jak to funguje? Ne, nemůžeš. Asi. A. To je vázan na ten tvůj Steam a když ti dají permanent, tak buď si novou hru koupíš a... Nechtěl nebo bych. Nic. Nechtěl bych. Tak proto nedělají kraviny. No. Ještě ale ani nekikli jako. Ten poslušný chlapeček. Nekikli za ping. Jo, no tak to mě už taky tisíckrát.
Můžu zrychlit? Já nevím, jedu 90, no, tak ale nalep se na ty před náma, oni jsou nebezpeční, oni jedou někde vedle dále sebe, pořád. Já myslím taky nějaký jiný pohledy takový, no, jde, ty vole. Takhle nebudu řídit. Jak říči, já řídím, takže jako si koukám před, na sebe. Ale tady se otáčí ta kamera, když koukáš ze střechy. Ne, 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 co bláho. Bylo málem po mně, kvůli těm kamerám. Naštval. Na to nebude moc nudný, no, ty Eurotrucky, no, nevím. Na tom muťáku bude určitě hodně akce. Jo, pokusím se natočit něco z toho srazu, ale nejsem si jistý, protože tam bude tolik kamionů, že ten můj počet si schoří. Na co má pak říkat ten můj? Ten bude hořet taky. Ten bude prskat. To bude sraz hořících počítačů. Je to jde pomalu. Jak to mám ještě daleko? 500 kiláků. Ale já nevím, jak chci vyhrát ten závod pak, když budu mít tenhle kamion. 410, nevím. No. Jaký závod zase? No na tom srazu. Tam se jde nějaký závod? Nezabili byste ho? To jsem teď asi říkal. Před chvíli. A to je závod, jo? Na tom srazu, že bude závod. A to a je to, tam bude nějaké markoviště a budou měřit čas normálně. Ale jakože... Jako jednotlivci to... budou jezdit. A to je co povezou, nebo jak? Ne, asi. Já nevím, tak se koukni na stránky. Ale ne teď, prosím tě. Ale za chvíli jsme v cíli, já... A to je já ty, hele zpomal, já tě asi předjedu. Aby si věděl, kudy jedce, já pojedu první. Okay. Tady se bude odbočovat doprava. Na gras už. OK. Ten ti trošku zpomalím. Už tady. Ale já tady to dám. Jo. Jo, ale ty chceš jet na gras. Tady bude taková speciální, taková suprvá ta. Ale já než vyjedu ten kopec. Ale je to rozjetý. To pod 60 nepůjde. Já jsem měl akorát 60. Oh, myšlíte, tak co, zpomalil jsi po 60? Jde? No teď jo, protože to byla zatáčka. Jedeš až do grazu? No. Ty králo, co to je za dementa tohleto? Brzdi. To brzdil jsi to? Jo, to není možný tady to. Tyknul bys to... S ručkou se musíš rozjet. Já vím. Ještě věděli, kde mám ručku. Jak to je slyšet, ne? Jak to úplně dusil na tu ruční brzdu. Grung. To nechce rozjet. A další odbočka bude doprava. Další odbočka doprava. Lak. Tady proskoumám, co tady za agenturu. Já mám červenou, jo, když ne. Tady doprava, jo? Jo. Objevil si město Gras. A dodržuju rychlost. Tyve, já jsem měl lak, ale jsem tě narval, jak jsem si nebyl jistý, kolik jedu. No jo. No lak jsem neměl, no tak. Ale jak se mi to trhalo a neviděl jsem, kolik přesně jedu. Ježíš Maria, teď bude vidět můj parkovací skill. To budu muset zase to video stříhat. Ty jsi dobrý určitě. Já vím. Tak to je brzdí! Kurva! Tak to jo. Jel jsi víc jak 50? A proč zatáčíš směrem do tebe, tyjo? Jo, reportujte tamhle toho, máte tam 2708. Číslo. Jedem. Prej, sorry. Jdi opatrně. Tak tohle se nejde omlouvat, král. Jedu špatně to asi. Jo.
Já jsem se chtěl objevit tady tu. No a teď já budu taky. Já jdu do pospedu, když tak. Jo. Tady tu. To je to trošku kouše, no. Je taky. A to nenatáčím. Já jo, tak já tady zaparkuju. Pak to ukončím. Už? No, já nevím, já jak jsem... to... Teď tak budu stejně půl hodiny čekat ještě na... Tak já udělám druhou část. Možná ji natočím, já nevím. Já to video jenom nechci dělat moc dlouhý. Počkej, abych ho tady měl asi pustit, co? Pustit? No to, co tady parkuje. Ježišmarja, to bude na týden, já už to vidím. Hele, Volvo tady sídlí. To ne, ale že by to vyrovnal, ale no, profesionál. Jakým, že jsi v obchodě? V pospedu. Já se vám zajdu za toho podívat. Ježiš, to je rent. No hurá, já už jsem myslel, že to mě odpojí. Jeď. Pokusíme se zaparkovat profesionálnic. Tak to asi nevyjde. Absolutní hovno tam vidím. Tyjo, teď jsem se rozjel rychle. Ale jo, dobrý. Z 0 na 30 za 5 sekund, kámo. No tak milí diváci, abych se s váma tady společně s Gastem zase rozloučil. Počkej, už jedu. Ne, už nebudu čekat. Nejspíš natočíme hned další video, tak se mějte, dejte odběr, like, koment, sdílejte, doporučte tady ty videa, jestli se vám budou líbit. Lajkujte, ještě si zapomněl, jo, a komentujte hlavně. Taky kritizujte klidně. A já to teď vezmu na červenou, abych tě ještě stihnul, a to už zase. Tak čau, hele. Mějte se hezky. Diváci, užívejte.